Já mám v Praze hodně kamarádů a řeknu vám jeden typický pražský příběh, protože hrdina se jmenuje Pepa, ten můj kamarád, a má i syna Pepíka, hele, jo. A oni jsou modeláři a modelují letadla a chodí to do Bohnic spouštět na kopec a ovládají to tam ovladačkama. A oni v těch ovladačkách mají baterky a jednou Pepa zapomněl, když sestrojili nový letadlo, jo, vyměnit ty baterky. Takže nově sestrojené letadlo udělalo 3 kroužky a zapadlo za zeď blázince, který tam stojí už moc let. Nastal malér, malý začal hned, máš další nejlepší letadýlko, já to řeknu mamince, protože ty jsi stálo peněz, ty nevezmeš baterku. Hele, drž hubu, Pepo, drž hubu. Táta tam přeleze a bude, ne? A táta Pepa přelezl přes zeď blázince, jenomže tam zrovna pacienti dokončovali zahradní terapii a zřízenci je odváděli do pokoju. A jak tam ten Pepa brouzdal, tak ho taky bafli. On jim to musel nějak vysvětlit, tak říká, hele, to je omyl, mě sem jenom spadlo letadlo. A oni říkali, aha, to byl šase pilot, veď. Ten by tam ležel do dneška, ten chlapec, kdyby kluk venku neřekl, že táta přelezl přes zeď.